Krásný dobrý večer, milé dámy, vážení pánové. Troufnu si říct, že dnešní večer je jako malovaný. Počasí nám vyšlo, vyjde a doufám, že během celého dnešního večera, když stojíme na prahu už 28. ročníku Mezinárodního folklorního festivalu Brno, takže nám bude přát nejenom po té stránce počasí, ale také po té stránce výkonu, které za chvilku uvidíte a také hlavně uslyšíte. Dobrý večer, vážení páni poslanci, páni prezidenti, ředitelé, zástupci města, kraje, dámy a pánové, já jsem moc rád, že vás mohu pozdravit při této příležitosti zahájení 28. ročníku Mezinárodního folklorního festivalu v Brně. Často se dnes hovoří o tom, jaká je naše identita, jaká je identita naší země, identita Evropy. A u takovéhoto festivalu si na tu identitu můžeme sáhnout. Právě lidové tradice, to, co vychází z přirozených kořenů naší země, to je to, z čeho žili naši předkové a kde vyšlapali ty pevné cesty, po kterých můžeme chodit i my. Takže přeji všem organizátorům, účastníkům hodně radosti a jsem rád, že folklor žije, protože jestli folklor bude žít, máme budoucnost. I would like to greet also our friends from all over the world. That's great that you are here with us, because the culture, folklore, is the best bridge between the nations and peoples. Welcome, and I am very glad that you are here with us. Vážený pane ministře, vážení páni poslanci, vážený pane náměstku, vážený pane generální řediteli, vážené dámy, vážení pánové, milí účinkovici, dobrý večer. Já vás neoslovím ani plynou angličtinou jako pan ministr. Ani vás nepozvu do Ratiškovic na hody a nebudeme volit Stárka. A už vůbec se nemůžu pochlubit tím, že máme příští rok 200 let výročí založení festivalu. Bude to jenom 29. Ale mám jednu velikou výsadu. Já vám můžu říct tu kouzelnou větu. Tímto okamžikem považujte 28. Mezinárodní folklorní festival Brno 2016 za zahájený. Bavte se!